Tak až budu veliký, na to se těším. Až budu mít 18, z toho se raduji. Zaznívá to u dětí, zvláště dorůstajících v pubertě. A rodiče, ta otázka je téměř stejná. Proč se těšíš? Už nebudu muset nikoho poslouchat. Většinou rodiče vychovatelé posmutní, ale potom časem se to srovná. V tom úryvku z knihy proroka Samuela jsme viděli krále, který je o hlavu větší než všichni ostatní. I na základě toho byl vybran Samuelem. Je velký svou funkcí a zajisté už má po 18, takže koho by měl poslouchat? Nemusí. Jako král, jako šohaj vysoký, jako ten, který má moc. Jenomže přerostl nejenom lidem přes hlavu, ale i Pánu Bohu i sobě. Samuel se nachází v nekomfortní situaci. Víte, mluvit na místě Božím jako prorok nevždycky způsobuje příjemnost. Jít za králem a vytknout mu: tebe Bůh ustanovil, dá mu přesný popis, přesný rozkaz, co má udělat, a teď mu vytkne a ty si ho neposlechl. Boží slovo jasně mluví, jaké to poslání, jaká ta výprava měla být a jak měla dopadnout. Mohl už tehdy král Saul říct Samuelovi: co ty mi budeš nařizovat, já si to udělám podle sebe. A je zajímavé, že neměl tu statečnost. Je tam něco, co je ďábelského. Víte, ďábel taky neřekne Pánu Bohu: já nebudu sloužit. Non serviam quod modo. Nebudu sloužit tím způsobem, když mu je zjeveno a ukázáno, že by měl sloužit Ježíši Kristu, tedy Bohu v člověku. To je pod jeho úroveň. Ano, uznávám Boha, jeho rozkaz, ale poopravím to. Nebudu sloužit tímto způsobem. To je klíčové u každé neposlušnosti. Jak se to projevilo u Saula? Nebudu sloužit, udělám to trošku pozměněno. Ty důvody vypadají moudře, logické a někdy i zbožně. Kořist se hodí k zaplacení nákladu vojenského tažení. Proč bych měl zatěžovat moje milé daňové poplatníky svého národa? Zvířata jako kořist, ta se dají použít k jídlu a taky se z toho vybere a obětuje Pánu Bohu. A teď se nic tak nestane, když to jenom trošku pozměním podle mě, protože já mám svůj rozum. Já jsem o hlavu větší. Já jsem trošku i poopravil to nařízení Hospodinovo, které až tak vždycky pochopitelné není. A on dokonce udělá víc, než mu Samuel nařídil. Právě dá tu oběť. A co na to Bůh? Stalo se něco tak závažného, a to jsme slyšeli na konci toho čtení, kdy jeho neposlušnost srovnává s nejtěžšími hříchy. Dokonce to vrcholí tou větičkou: Hospodin litoval,
že Saula učinil králem. On Rafne, když se Samuel otáčí a odchází, Rafne ho za rukáv za nějaké část oblečení a zůstaň. Už tam je násilí, hned to spustí. Samuel řekne, už mě v životě neuslyšíš. On neposlechl, ale už taky nebude slyšet. Nikdy mu už prorok neporadí. A radil mu dobře. Naplní se díky této neposlušnosti toho, že se otočil, odvrátil od Hospodina, naplní se vztekem a ten vztek je vůči svému synu, vůči Davidovi, vůči všem. A když se ptá Hospodina, jak co má udělat, ne, Hospodin mlčí. Dokonce se dopustí i toho, že chce vyvolat ducha, jakýsi spiritismus, vyvolat ducha z už zemřelého Samuela. Chce poradit. Když ti Bůh neradí, to chceš radu ode mě. A nikdo ho neposlouchá, dokonce ani v hodině jeho smrti, kdy chce, aby ho voják dorazil, ani ten voják neposlechne. Víte, nemyslíme teď jenom na řeholníky, kněze, kteří tu poslušnost slíbí a někdy se to zdá, že to je jakési břímě, jakási koule. Myslíme na nás všechny. Poslušnost, to není ztráta své pravnosti. To není radost z rozhodování, ztráta z toho, že můžu rozhodovat. Poslušnost je cnost. A vůbec není proti svobodě, ale drží s ní krok. A vždycky bude pro každého z nás plodná.